Uškoro, dvě hezký pátek vám všem, co jste si naladili Evropu 2 Maximum muziky a teď pozvánka na náš web Evropa2.cz, kde můžete zkouknout při pátku naprosto exkluzivní show. O co se jedná? Vy všichni fanoušci módy a hlavně spodního prádla, což platí jak u žen, tak u mužů. Rozhodně